Dámy a pánové, je tady další video s tátou českého e-sportu. Dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak prvníte zdále pod videem, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Jinak mimochodem, pokud vás baví gamesky s Freezem, tak dejte mi vědět, co byste řekli na nějakou společnou sérii z League of Legends. Protože pokud o tom nevíte, tak Freeze je bývalý profesionální hráč LOLka, je to teď i bývalý trenér, takže Freeze má strašně moc know-how, který mi v minulosti už předal a nějaký návyky, který jsem se vlastně naučil od něj, používám dodnes a dejte mi vědět, jestli byste chtěli nějakou společnou sérii, nejenom třeba z Fortniteu, ale i z League of Legends tady na kanále Alkan Extra. Vemte si něco dobrýho k jídlu a jdeme na video. Tapek je Maxim Gun. Ale já jsem umřel, sakra. Já ho taky vidím. Jo. Tam je jeden. Jak flexí, ne? Wow, ok. To jsou shock wavy, ty vlastně níče i věci jo. Takhle no, to jsi vlastně měl i reakci předtím. Jo. Tohle je nejvíc toxic emote. Nevím, jestli ho znáš. Jo, znám, no. Take DL, spolupráce s IT hororem. Tady vidíš hápka slepic, ty můžeš zabít a sníst. Pustík. Fajtěj tam, dofajtili se. Já tě doběhnu. Dead? Jo, vidím. Beru leviše, tady máš medkit, můžeš si dát v zóně. Tady je jo. Pizza, další, co si dám na bílý aspoň. Pizza. Ta pizza ti dává jenom 5 HP bílejch a 30 modrejch zároveň, jakoby. Jo. Tady máš grappler, aspoň se naučíš grappler. Jo, okej. Okay. A to je zase místo nějakého itemu. To je místo těch želv ninja itemu. Jo, to je rotate okay. Prostě. Máš to marknutý. Beru. Tady máš sniperku fialovou na mě. Mám grappler, no. Jo, tak pojď. A s grapplerem se musíš přitahovat na předměty. A nemůžu na zem, jo? Jo, můžeš i na zem. Můžu i na zem. Jo, takhle. Okay. Jo. A to levý prostě dává damage. Jako jo, levý, jo. A to není moc dobrý na damageování. Tam jsou lidi. Okay. Hlava, dead. Jdu na toho druhýho. To lidi? 125. Jo, jsou to lidi. Aha. Dead. Už hrajeme proti dobrým docela, no, jako by oni koukali, okay. Už vědí prostě medailonky, koukají na mapu. A ty pici, když mám 84 bílejch, tak můžu, jo. Jo, můžeš se dát, no, tady je třeba navíc, tak ty, to jsou navíc, tak si dej. Tady ohýnek si můžeš dát na jedno HPčko, vemem káru, káry jsou docela broken. Jo, a ty EMPčka třeba zrušej auto, jo, že vlastně auto přestane okay. Jezdit. Tady před náma, můžeš střílet ARkem. A jeho kámoš je vzadu. Támhle pak ve vodě, chtěl bych na tady toho. Okay. Jo, vystoupil? Vystoupil. Jo. Jo, to je dobrý hráč, kámo, měl hezký rotate, on to vypočítal dobře. Jo, jsou na ET. Tak tady je další tým. Tady je, to je jeho teammate. Mám pocit, že cracknutý. Dead, to je ten dobrý. Ve vechu. Jo. Vyšel ten. Dej mu, je tvůj. No, to nevím, šéfe. Dej mu. Nice! Ale grappler, kámo, let's go! Jestli ti není příjemný... Proč jsi nedal tohle? Jestli ti není příjemný grappler, tak tady máš tohle. Já jsem ti pojišťoval, to bys přežil, v klidu. To byly najťáci. Banán ti dá 5 bílejch. Jo. Dobře. Flowberry je co? Flowberry to ti dá 15 shieldů a low gravity efekt. Ty ninjáky mají jenom 3, ne 4. Jo, ty ninjáky mají 3, ale a taky se ale dočítaj. Jdeme štíty nebo jako na bílý, asi štíty, co? Štíty víc. Pokud nemáš třeba 2 medailonky, pak už je lepší asi brát ryby, protože máš 60 shieldů, se ti dosčítá pomalu. Jak poznám, že mám všechno přebitý? Musíš to proklikat rychle. Jo, ok. Pojďme do zóny. A šel bych takhle z decajtu. Ať nás nepřekvapí někdo dozad. Dobře. Jo. Někde tady by měl být mytický skar podle mapy. Jo, vidím. Tady. Ok, beru. A nebo můžeš třeba ho vymrat. To je NPC? Ne, to jsou lidi. Ok. Fajt. Jeden dead. Za mnou, tápek, jsem down, na střeche. Dead, druhej. Okej. Pojď dolů, ať nedostaneš, pojď tady ke mně. Jo, jsi mě hodil. Jo. A jo. Tady nikdo nemáká medailonek. Tady si vem jeden medailonek, to ti dá shieldy. Dej si pak hned medkit a jakmile si dáš... jde k nám pak, jo. Jakmile dáš hned medkit, tak já zničím stěnu a to dá nám to všem... Ne, zavřít. Jo, vidím ho, je za stromem, aha, okej. Okay.
Je tam. Jsou tam dva? Já vím. No, ty seš. A teď mi padnou na hlavu, si myslím. Dobrý. Musím rychle, ono to žere už teď hodně HPček. Mě vidějí přesnou polohu, víš, jak mám hodně medailonků. No, máš hrozně moc medailonků. Jo, 4 asi budu mít. Já ti zvednu. Bere to po jednom, bude to brát po dvou, leď instantně do zóny a leď jakoby třeba tady. Já si pak dám healy, jo? Budeš tam sám, já se musím vyhealovat, protože mě už to bere dost. Když já mapu, tak jsou 3 týmy, takže 2-2-1. 2-2-1, okay. Když jdeš s teammatem, tak se můžete schodit, takže je lepší držet edge. No, spamovat Ečko, vidíš? Já bych teď spadnul, kdybych nespamoval Ečko. Jo, on je tady vzadu. Jdu za tebou. Hlava. Paráda. Jo, to je NPC, tady no. Tady tam přijde, dál. Hlava jde. To byl NPCčka. Paráda. A teď dva poslední hráči. Bacha, hejbej se, můžou na tebe vidět takhle. Jo. Tamhle jsou týpci, jo, hodili jsi tam bunker. Tady máš bambus. Já se vemu přijím právít, vem si katany. Ok, já se vemu katany. Je to jinak stejný, ale. Jo, mi se líbí ty katany za tím jako. A jsou tady za tím kopcem před náma, jo? Já jim dám headshot snipe a pak je pushnem. Drž si dva skoky. Mám dva skoky, ano. Je kreklej. Nice, to je želvák. Ten v bunkru. Jo. Máš 14 white? To oba dva za mnou. Jeden je bunk vevnitř, někde. Asi. Vevnitř? Nebo zvednou někam. Já mám pocit, že on bude tady. Oni byli oba dva u sebe. Je tam venku. 116. Headshot snipe. Oh good, kámo, to jsme my. Nevadí, mě to dalo motivaci a já jsem ho pušnul a dal jsem mu crack. All good, GG. Krky, když zničíš těch 50 štítů a až 100 štítů těch je. Jo. Ok. Kam půjdem? Chceš jít znova na tohle? Klidně, můžem. Jo, tak budem padat tam. Jo, u sebe jsem měl NPCčko. Okay. Tenhle druhý byl, no, to je ten jeden tým. To byl NPCčka a teď si myslím, že budou tady možná hráči, ale nejsem si jistý. Drhavé štíty, aha. Jo. Po 5 vždycky, i podle toho, jak to držíš. A počkej, tu dáš i 100, ti dá 100, aha, jo. Wow. OK. Jo, NPC. Tady darmo žrout. Yeah. No, to je stream sniper. Tam bylo, OK. Ty už je tolik stream sniperů. Jo, kámo, a tohle je pohoda, jakože byly časy, kdy ti landí prostě 20 lidí na hlavu. Jakože nehratelný. Budou pod náma, jo, vidíš ho, tady. Vidím. Oni podle mě budou mít snipu. Počkej, ne, oni se zabili, tak pojď. Gliduj, já to doběhnu. Pojď tady ze zhora. Je dole. Na něj. Jo, druhý kámoš byl FK, chudák. Jo, tady někde nějaký topí. Co? Jestli tady někde automat, že bych si koupil taky na šaky. Jo, počkej, to nevím, ale... Vidím upgrade bench, ale nevidím. To nevím, oni se neukazujou na minimapě, no. Jo. Ne! Nechoď ke mně! Ty vole, to je solo, tak ho můžeš zkusit zabít, máš tu brokovnici. Kámo, je pod tebou přímo. Má granát, jo? On ho bude po tobě házet. Musíš dát sprint? Ne, takhle ne. Aha. Musíš ho vysprintovat. A střílej, bum. Nice! Okay. To je on! Jak tě zvednu? Vem kartičku a běž mě rychle zvednout tady na červený mark. Jest, takhle. Bachať nespadneš, jo? Jo. Nebo levem, můžeš skočit. Jo, můžu skočit levem, ok. Levem. From zero to hero, to zase zero. Tyjo. Já jsem věděl, že to uděláš, já nevím proč, ale mě bylo nějakým, já jsem si říkal, on z té střechy spadne. Nevadí, nice try. To si půjčím a jdeme rychle na něj. Tady je ten. Pojď. OK. A granát. Dead. Dobrý. Oba dva, all good. Klasický.
nic neudělal. Vyfajtili jsme to jako tým. Půjdeme tady na tenhle medailonek. A oni už ho eliminovali, tak to budou najťáci. Tady je Legendary Enforcer. Jo, to jsem zahodil, to nechceš, kámo, radši tohle. Nebo jako může, hele, vem si ho, zkus to a vyzkoušíš, no. Já to zkusím, třeba mi to půjde. Nic netrefíš s ním, vůbec nic, kámo. Je úplně nejhorší. Třeba budu God Enforcer. No tak to bylo dobrý. Řekl bych, že to je nejhorší AR-ko jako ve hře, no. 110. Dead. To bylo solo, proto zdrhal. Za ním další. Bacha. Oho, okay. Dva jsou, bacha. OK, u tebe? Jo, u mě. On s tím je, běží k tobě. Vidí. Vůbec nevím odkaď. Nad tebou. Pode mnou. Tebou, OK. A, hele. Hej. Vidím, jak mu to svítí, no, ten skok. Jo. Come on. A dobrý, on je low. Nice. Bako? Kolik tam je? To nevím. A koukej. Koukám. Okay. Wow. Movement. On teď křičí, dělej, zvedni mě. A ten spektr je takový divný, že to jako míříš někam jinam a skupuje. My streamujeme, co vlastně? Jo. Ne, jokuju. Kámo, to byl nějaký tank? Jo, měl 200 něco, no. Jo, já jsem myslel, že bude mít jedno, kámo. To bylo další. Kolik je, kámo, to je... Streamstack, shit, streamstack, wow. Darmo žerou ti. Aha, tak moment, kámo, to oni nebyli spolu. Tady byly dva týmy. No, ještě tam je. Wow, okej. Okay. Darmo žerou ti. A má 110 minus. Kam ani nic nemám přebitýho. Jo, to byl ten stun. Já nemám nic přebitýho. Chce ti přec. Jo, tak pojď. Zvedá. 7, 6, 5, 2, 1. Dává si tam shieldy a je tam zavřený. To dva. Jo. Máš friendly fire nebo nemám? Cože? Jestli se mám bát střílet do tebe nebo ne? Ne, tady není friendly fire. Ty lidi vůbec neumí hrát proti tomu shieldu. Třeba tato zašla totálně zmatkovat. 110 na ní. Aha. Hodím. OK. Tracknutý. Nice. Novej tým, to je celý novej tým. Jdu do křoví. Tam ta zdrhla. All good, odjeli všichni. Lídek tu je už. Ona šla tady do toho Řecka, tak já bych šel za ní. Je na vrchu? Jo, vidím. Červenej. Jsem failnul. Já potřebuji quick scope snipu. Tady vzadu střílí skop, jo? Tady vzadu skopa. Nevím, jestli vidíš. Nevidím. Takže bacha. A dole je downtej, nice. Ale skopa nás rašuje, mám pocit. Tu nad náma, jo? Já jdu na strom. 38. Můžeš jít. Vidím. Jdu ho. Rašu. Jo, ono to je solo asi. Vidím ho. Jo. Opa. Nice, dobrá práce. To jsme my. Chtějí nás nadběhnout zleva, pojď nády nahoru. Drž, já to vyskočím na vrch. Je tam? On odešel? Je tam.
strhnul. Jsem to sral, je tam vše. Žere tam ty a jdu za tebou. A nebo ho můžeš rašnout. Jo, já ho rašnu, on neměl, má shieldy. On jde za tebou? Jo. Tady je další. Tady je další, jo, na střeše další dva týmy, dva lidi. Ještě tady je třetí zelený, další tým, čtyři lidi tady. Jo. Tam, kde jsou předtím fightovali. Kamo, mě se to buglo, mě to dalo stun, když jsem měl brokovnici. To je blbost. Je dole? Jo. To bylo NPC. Jo, to jsou NPCčka, oh god. Je tam, je na ně. Jo, to je. Stream sniper. Jo. To bylo NPC. Jo, fajtěj se. Hoď granát na mě, pojď ke mně jako. Jdu na vrch. Jo, on si hodil granát, šel ven. Vidíme ho na minimapě, on má medailonek. Mně nemá šanci utíct. Kam ale kde je, já ho nevidím, možná tady ve křoví. Mě neříkej, že je schovaný tady. Oni, ty vole, nemá shieldy. To je hajto. Okej. No tak to jsem poslal. Nevadí. Banán, kámo, ty většinou, to jsou stream snipeři většinou, ty si dávají a pak ti dají elko banáni. A tak tohle je NPCčko, tak all good. Au. Lidi? Jo. Je tady... To bylo NPC a tenhle člověk, nebo? Ne, to byly lidi. To je zase ten stream sniper, ne? To je tady NPC. No, už umí nakupovat, dobrý. Já jsem si to koupil. Jo, dobrý. Výborně. Auto. Jo. On nám schválně, to je zase ten stream sniper, kámo, on nám to schválně zrušil Lambo. Jo, chápu. Jo, je tady. Tak, aspoň mi dal tady snipu. Je to takový chaotičtější než lolko, co asi? No, rychlejší, dost rychlejší, no, ale jako chaos, bych neřekl. Má to co? Ale je to rychlejší, ale jinak jako bych neřekl, že to je nějaký jako chaos. Ne? Ale mě teďka, když furt jedem to stejný, tak už... Jo. Dokážeš se jakoby orientovat už, když jedem furt to stejný, no. A jo, tak vem si, jak vlastně moc mapu máš objevenou, jak velká je. A tady těchto landing spotů a strategií máš tady, kámo, neomezený množství. Nebo jako jo, prostě 50 landing spotů můžeš mít, nebo rotací. Záleží na tom, na jaký místo se spavne vlastně první zóna, jestli máš kontest nebo ne, že si třeba rozdělíte barák a nefajtíte se v turnajích. Jo. Víš, že tady je strašně moc proměnejch. Jsou tu lidi. Vidím. Jo. Ještě dík, to si mě zapadá. Kde je? Ne. Tady někde byla. Ona zdrhla do baráku tady asi. Je v baráku, no. Vidím. A já nemám přebito! Pohoda. All good. A, teď jo, nevím, headshot. Jak mě Brooklyn. Mám takový pocit, že tenhle skin už mě zabil. Hele jo. Stačilo. Aby si udělal tohle. Levím. Jo. Okay. Kámo, a mě to taky teď nešlo. Já už jsem se viděl mrtvej. Jo. Já jako přísám, já jsem mačkal levím. Ale nebere to staminu. Aha. Jo. Tam. 121. A kreknul mě. Chovávám se. Já jdu na dně. Jsem nad nima. Já ti nemůžu zatím pomoct. 122. Tak jdu se kouknout. Jeden no. Dodělal jsem si ho. A jeden je v baráku, jo? Někde tam. Jo, zóna běží. Zabil jsem ho. Nevím, co si myslel, frajírek. Nevím, kde jsou, kámo. V baráku budou. No ten jeden je prostě někde tady pod náma, no. Jo. Jo, v baráku. Jo, tady. Já to ničím, jo? Střílej do toho klidně. Dead. Dobrý, já jsem tady.
Lidi tady mají hodně medailonku, jo? Mají 3 medailonky. Nebo 2. Oh, pozor. Jedou. Já si dávám pizzu a jsem ready na fighter. Je, střílej. 120, crack. Jo, ta zelená. No. Ale přebíjej, rychlej. Budeš rushovat? Už to nepřebíjej. Jo, no víš, dělíš. Já to ruším si ty přebíjení. Jsem u něj v autě, jo? Jo. All good. Můžeš vyskočit? Teď, jdu. Oni na glidu. Dostal jsem, ale pohoda. Máme dobrou zónu, jdu na něj. Tam. Já budu snažovat. Vyplašil jsem ho do lesa, jo? Jo, já vidím ho dole. Ty jsou dobrý, super hrdinové, jo? Šedý. Další. Další, zkus nedostat snipe. Já musím za tebou. Jo. Okay. On je tady. Nice. Okay. Konečně, máš tu mytickýho Skara, jede dolů, jestli ho chceš. Někdy bez tří, po nás. Jo, pojď, schovej se. Já si dávám mytický Skar u mě, jo. Hejbej se, nestůj nikdy na tom, na místě. Jo. Tady je. A za kamenem. Craig, za kamenem, jdu na něj. Já taky. Ten vlevo, jo, dostal. Chaseu ho. Knock, jeden. Yellow, tady yellow. Nemám nabito z hram. Mám 5 životů. Já nevím, kde jste. Tady. 120. Dead. Okay. Poslední hráč proti nám, jo. Bacha, vpravo. Jo. Běž do zóny. Mhm, nevadí. Nevím kde. Tam byl dole někde. Vidím. Ten je dobrý. Okej. Vylezol, rychle. All good. Okej, tak tohle byla dobrá hra i pro mě. Sice jako moc damage, že jsem nerozdal, ale byla to dobrá hra i pro mě tohle. Jo, tak... To jsme tam lítali všude a... Jo, učí se rychle, jakoby poznáš, co, jaký itemy brát, jaký ne. Víš, kdy pushovat, víš, že dám snipe, říkám jdu a ty instantně jdeš se mnou, jo, to je dobrý, jako. Damage to player 733, 7 headshotů, to není moc asi, co? Ještě jednou? Damage taking 1700, no mám 733 damage to player, jste málo a 7 headshotů. A damage taking 1700, takže to jsem 33 hitů. Jsem rozdal dvakrát mý damage. Až si stáhnu lolko, tak potáháš ty mě zase. Jasný, můžeme vymyslet něco. No, all good, přátelé. All good.